Zdravíčko, dámy a pánové, právě mi vlezlo do záběru brigádník, ale to není podstatný. My začínáme druhý video, druhý díl s touhletou ovečkou a rozsáhlou opravou na ní. A začneme motorovou částí. Majitel odsouhlasil výměnu zadních ložisek, řekl rovnou obou, což je dobře, výměnou stabilizačních tyček a opravou vejfuku. Ale my se dneska pustíme do rozvodu, silem bloku motoru, napínacích kladek, vodicích kladek, řemenů, vodní pumpy a tak dále. A kontrolou hydroštylu. Jdeme na to, je toho víc než dost a počasí nám opět už týden, 14 dní, rok, 2 roky, 5 let nepřeje. Ale ještě než se na video vrhneme, podíváme se na CEBI, kde si můžete prověřit historii vozidla podle výrobního čísla. Dnes tady máme jednu Toyotu, která krásně jezdila v Německu až do roku 2021. A když si zkontrolujeme historii tohoto vozu, zjistíme, že v 61 000 km vznikla škoda v hodnotě 30 000 eur. Rok 2021. Jak vidíte na obrázcích, auto evidentně chytlo někde v motorovém prostoru a schořelo prakticky na padrť. Byla velká část rozstavení jak v motoru, tak na karoserii, pneumatikách, zrcátkách a přístrojové desce. A určitě je takový auto spíše vhodné na sešrotování. No světe, div se, jak už je zde známo, když něco prověříme. Netrvalo tomu dlouho a Toyota se nám objevila o rok později na S-autu na prodej. Celkem krasavec. Když bych si ho přišel koupit, asi by se mi to auto velice líbilo. Nicméně vy si dávejte pozor a se slevovým kódem bez komprese 100 korun si můžete historii svého vozidla na CEBI prověřit taktéž. Prodaných aut v České republice po takovejhle totální havárii je víc než dost. Dávejte si bacha, prověřujte vozidla, která kupujete, případně si zavolejte dozor, aby vám s autem a s jeho kontrolou pomohl. Nicméně prověření venka by mělo být prvním krokem, který uděláte. Pojďme si říct, co budeme dělat jako první. Jako první demontujeme tuhle tlakovou hadici od turba, která vede vlastně skrz Eger do sání, aby jsme se tady dostali k silem bloku motoru, k rozvodovému krytu. Sundáme si nádobku na servokapalinu, demontujeme si držák motoru a řemen a tak dále. Jdeme na to. Tak Tizera máme rozebráno, hned mi bylo pánem bohem připomenuto, že mám nosit rukavice, udělal jsem si takovou krásnou obrovskou stínku, bolí jak debil. A tadyhle všude byly jiný šroubky než mají být, názorně ukážu. Někdo tam prostě najebal takovýhle 3 různý šroubky, co zrovna asi padly do ruky. Nevadí, funkci splní, jenom tam jsou prvotně 25 Torxy a 5 Imbus. Jinak rozvody jsou vidět, že už jsou teda sakra třeba. Na opotřebování řemene, je pěkně hnusnej, šedej, už práší ošklivě, ale teďka my si auto zvedneme, sundáme si kryt motoru, vypustíme vodu a ze spoda si sundáme drážkový řemen. Tak zase přestávám natáčet, protože začínám chytat nervíky, tady je zase všechno uchycení úplně jinak, než by mělo vejít, nic mi nejde. Brigádníkovi taky ne? Ne. A teď jsem konečně se dopracoval sem. Sundal jsem si řemen, tak tady ta kladka, tak ta je jasná, že chce vyměnit. Už jenom kvůli vůli, kvůli tomu, jak je na ní nalepený nějaký předchozí řemen. Tady v tom je zalomený imbus. Tadyhle kladce. Jak bude vyměnit kladka alternátoru, těžko říct. No a jinak už se dostáváme teda k rozvodům. Voda vypuštěná. Řemen mi tady takhle visí. Oh, to bude chuťovka ještě, ty vole.
Ach jo. Že já vždycky na to kejvnu. Stihl jsem si nastavit akorát tak spodní řemenici a vyhnalo mě opět počas. Podle meteoradaru už mě vyhnalo na dobro pro dnešek. Kurva. Tady jsme vyndali ty kladky. Tamhle máme veškerý náhradní díly. Tadyhle. Tak, další den, teď musím už zapnout kameru, protože teď nastává čas, kdy mám vždycky největší nervy. My už máme povolený motor a tadyhle mám povolený tenhle držák motoru, jo? Na kterým vlastně je silen blok, tenhle, ten se bude mimochodem měnit a je třeba to vypreparovat ven. Ne, že by bylo třeba ho měnit, ale už jaký odfouklejší, vymačkanější, majitel to chtěl, nějaký prasklinky tam jsou. Ale ten držák vždycky, ty krásu. No jdeme na něj. Pokud si pamatuju, tak tato poloha je nejpřívětivější. Tady mě furt bude jebat to servo. Tady je ještě šroubek. Ten hodíčku asi dám do prdele. Aha, tak teď jsme zablokovali. Teď už ne, ale potřebujeme nejdřív vypreparovat šrouby. Vylez. Vylez. Povede takhle na poprvý. Já nemusím dát vlastně celý ven. A on už by vypadl teda, ale tak já si ho nechám takto. No, tak to zase také nervy nebyly, more. Tak co hrotíš, Robin? Co se stresuješ? Ještě jsem zapomněl, že potřeba mít termostat, ten je tady, ten si ukážeme. Silen blok na druhé straně, sundat ventilový výkon, mrknout na zdvihátka ventilů s hydroštilama a spodní silen blok motoru ještě. Je toho kurevsky moc. Takže rozvody, hele, já nevím, rotačku asi natočenou máme, nemáme, nevím, koukneme se na to. Tak, já jsem si na řemenici klasicky přednastavil ty rozvody. Čili dal jsem si tuto risku na, tady je to naopak, na tuto risku, čímž by mi měly nahoře vycházet vačka s čerpadlem. Tadyhle je aretace pro čerpadlo. Tu se strčí kulík. A aretace na vačku tady radši není. Takže vidím, že si tady někdo kreslil, vidím, že tady někdo bouchal do vačkovýho kola. To je very good. Very nice. Takže si zaretujeme čerpadlo, vačku si nakreslíme. A ona se vačice možná aretuje dále přesto. Přes vakuovku a dole to samý, ryska, tam si taky někdo dělal, rysku jsem koukal tu a tu. My si malinko potočíme doprava, což sedí, protože čerpadlo koukám, že chce taky malinko doprava, že to není úplně echt. No, uděláme rysky, sundáme rozvody, vodní pumpu, dáme novou pumpu, bugatku, kovový lopatky. A mrkneme teda, jak nám půjde schodit to ventilový výko. My budeme muset schodit i vačkový kolo kvůli tomuhle plastovému krytu. Nebo takhle, na výko ne, ale když budeme chtít schodit vačku, což chtít schodit budeme, tak budeme muset schodit i kolo. Takže já si nejdřív zaretuju to čerpadlo, všechno si nakreslím tady, když tady se s tím asi stejně hne, tak to bude jedno. A sundáme si ventilový výko.
Tak, tady máme malinkou karbonádu, nebo no, na to, že to auto nemá tolik kilometrů, tak je to karbonu dost. Karbon, to je téma, o kterém jsem se s majitelem bavil, a tohle je přesně odpověď na to, o čem jsme se bavili. Jo, to je přesně ono. Nicméně, já už to tady mám vysušený, odmaštěný a tak dále. A tady není asi jediný důvod ani tu vačku sundovat a koukat na ty vahadla, ty jsou absolutně v pořádku. Já jsem si tady točil s vačkou a ostrou hrankou jsem si přejížděl přes ty vahadýlka, jestli tam nemají nějaký drážky, jestli nejsou vybroušený. Ty styční plochy těch vaček, nevím, jestli zaostříme. Jsou teďka mastný, jo? Ale jsou poměrně ještě v cajku. Otázka, jestli sundávat ty vahadla, koukat se na ně ze spoda. Hele, z mý osobní zkušenosti, jakmile jsou zhora úplně v cajku, což tady jsou, tak není důvod jediný, proč by ze spoda bylo něco špatně. Takže, nebo zdvihátka, kurva. Furt to říkám blbě, zdvihátka. Takže ještě se majitelovi teďka pošlu fotky a uvidíme podle něj, jestli se vačka sundovat bude nebo nebude. Je mi to ve výsledku jedno, za mě prostě zbytečný. Tak a my, než se vyjádří majitel, v mezičase vyndáme termostat, který je zde. Tadyhle je ta plastová věc, tady má jeden šroubek, ze spoda druhý šroubek, hrozně krásně přístupný, tahle vykukuje, není zaostřený, to je jedno. Vyndáte to a tam bude schovaný termostat. 20. Tak, tady je kluk. Vyndat, počistit, zandat novej. Nazdar, babi. Tak, já došrouboval termostat a majitel se rozhodnul, že teda sundáme ty zvihátka i z motoru ven a zkontrolujeme to pod tím. Takže, povolil jsem si vakovou pumpu, udělal jsem si značky, jak pro vačku, tak potom pro uložení vačky. A načasoval jsem si teda rozvory, což znamená, že jsem polotočil pár milimetrů doprava, tadyhle jsem si zaaretoval, tadyhle jsem si udělal rysku vůči plastíku. A cože, ono je tohle irrelevantní, jo, protože my budeme hejbat s vačkou, takže je to jako bůšt, jo, tady to, podle tudy značky se řídit jako nemusíme, když to tak dotáhneme, tak můžeme, když ne, tak ne, důležitý, aby ta vaška byla v téhle pozici, takže tadyhle já mám jeden bodík, tadyhle já mám druhý bodík a to pro mě bude důležitý. No a poslední označení je tady na klice, já to mám rád pořádně, takže jedna, co byla od někoho, jedna ke kanálku, kterou podle který se to většinou jako řídím já, a jedna ještě aspoň o 45 stupňů vedle, aby jsme tu kliku měli prostě v cajku. Tak, že jediný přípravek vlastně, který potřebuju, je osmička vrták, když to řeknu blbě, nebo co to je, šestka možná, šestka vrták. No, takže co teď? Teď povolíme rozvody, poscházíme to všechno dolů s vodní pumpou, s vodící napínací kladkou, druhou vodící kladkou a povolíme si potom vačkový kolo. Takhle. Nic tomu není, ale teď nad tím přemýšlím. Když už jsem to vyndal, musí jít nový těsnění ventilového víka, musí jít nový guferovačky, tak přemýšlím, jestli nebude lepší už koupit teda rovnou i zdvihátka. No. Tadyhle bych chtěl novej okroužek do toho vakuového čerpadla, když už teda taky. Napíšeme majitelovi. Problém je, že mě to stopne tu práci a zůstane mi auto vyset na zvedáku, než to přijde. To se nedá nic dělat. Takže, já počkám, se vyjádří majitel, nebere mi telefon, neodpovídá. Mě to teda práci stopuje, já bych už ty hydroštěly s tím zdvihátkem koupil nový. Ještě já nevím, pro úplný vysvětlení. Zdvihátko je tuto celý kovový, tadyhle se o to otírá vačka. A tady vevnitř je vlastně hydroštěl. Jo. Tady je ta plocha, o kterou se zase opírá ventil. Je tam minimální drážka, ale je tam, no.
Takže já bych to koupil teda, když už tak bych to objednal. Tak, mě to opravdu práci zastavilo, protože zadek rozebírat nechci, protože tu nejsou ložiska. Předek, teď mi visí motor na patce, že jo, on je takhle podložený. A nemůžu měnit druhý silový blok nebo ten spodní. Ani nic jiného tady zhora nevymyslím, volej já tedy až nakonec. Takže jsem si to přikryl, uklidil a bohužel zase čekání, no. Tady jsem si to protřídil, dal jsem si nový díly bokem, starý díly bokem, tadyhle jsem si nechal vlastně tu rozborku, takhle, poklidil jsem dílnu, ono to vypadá tady neuklizený, ale věřte mi, že už zase je. No a budeme teda čekat, no. Nedá se svítit. To je docela v prdeli, ne, když se mu rozbije tuto, když se mu to ohovuje. Když se to stane, tak jo. Ale má to zase tak drastický, není. Svářečka, matka a vyřeší to spoustu problémů. Párkrát se mi to na dílně stalo. Nebo lidi ztratí ten pojišťovák. Celý. Jsem udělal na happy. Čo je po motorce? Tak máme o x dní později a dorazili nám nový hydroštely se zdvihátkama, těsnění, bufera. A jdeme to konečně do té oktávky všechno poskládat. My jsme ještě mezi tím udělali ten komplet zadek, to jsem vám natáčel, takže vám to tam asi střihnu. No a teď je na čase to dodělat tady. Tady hořešek máme poskládaný, já moc nemluvím, páč nám tady jezdí sekačky a tak dále. Teď je třeba teda vyčistit ventilový výkov od toho karbonu šeredního, dát nový těsnění a už jsem to říkal hodněkrát a mělo by se to tak dělat a je to tak správně. I když máte gumový těsnění, tak tadyhle do těchto spojů, tady co je tu ten jeden z druhé strany, tenhle a z druhé strany, tak je třeba máznout maličko tmelu. A pořádně samozřejmě tohle celý očistit, než se to zaklopí. Jo, takže já jdu na to, zaklopím a pokračujem. Ty ve chlapci, to je zase jetel, ty vole, to jsem si naběh. Hele, to těsnění tady je úplně stvrdlý, je tam totálně napeklý, musím to odřezávat nožem, vole, vypíchávat, pak to musím vybrousit celý. No, pičo, to bude na 2 hodiny jenom posraný víko, jako jo, jenom posraná gumička, která kdyby se měnila pravidelně, tak ji vycvaknete, zacvaknete a nazdar, vole. Úžasný. No tak hoši, jako... Ty vole, už jsem zkoušel snad úplně všechno, vole. Ty píčo. No hoši, a my tímhle tenhle druhý díl ukončíme. Já už jsem pak jenom vlastně přichytil motor a auto jsem otlačil ze zvedáku. My jsme potom odjížděli na rally, na závody a ventilový víko škrabal brigádník. Škrabal ho 2 hodiny, takže jsem jako opravdu 2 hodiny musel zaplatit práce a je hotová tak půlka toho těsnění.
Neslo to ničím mechanickým, neslo to ničím prostě ohřát, vypálit, vybrousit. Nechci být zase takový hovado, že bych vzal flexu a nějak to z toho prostě jako vybrousil třeba s řezným kotoučem přes odnaz takový obloučky. Takže pěkně ručně, takže ventilový výkol pořád čeká na dočištění. Ale příště už si vlastně budeme dělat zase i druhý silem bloky motoru, nápravu zadní, uložení a opravu vejfuku. A pak už nám budou zbývat drobnosti jako rádio, zatýkání do auta anebo klapka na teplej vzduch do kabiny. Já vám moc děkuji, že jste se na tohle video podívali. Doufám, že máte tlačítko odběru, nebo doufám, že si zasloužím palec nahoru. Ta práce na tomhle autě je poměrně hektická kvůli těm dílům, zdržování se a td. A hodně věcí se tam mění, fakt hodně preventivně, ale jak si zákazník žádá, tak bude. A samozřejmě už to auto chci mít co nejdřív z krku, protože teď nám na závodech ještě umřelo závodní auto. Čeká tady další auto na opravu, dvě auta na opravu a je toho víc než dost. Takže těším se na vás příště. Na shledanou. Čego.